Hej, tak co? Jak si ten velký den užíváš? Co kdyby jsme to oslavili špetkou něčeho silnějšího? Ne, díky se mé. Temi by mě zabila, kdybych se o svatební noci sjel. Ale ničeho si nevšimne. Zrovna jsem si dal lajnu s jedním týpkem na hajzlu. A o co, že ho mezi ostatníma ani nepoznáš? Máš tak vymitej mozek? Měla jsem si vzít Roberta Dičíka, udělala Fajn, jsem tak chybu. Si za ním jdi, ať trpí zas on. Ten se ke mně choval slušně a navíc měl taky péro. Měl úžasný péro. Oh, to je mi novina. Bostonská šlapka viděla italský penis. Jak si mě to kurva nazval? Ty čuráku, jak si mě to kurva nazval? Kurva, to ti vytek mozek. Říká, že jsem šlapka, ha? Tak jo, chceš třískat věcma? Já chci třískat věcma. Tak jak si přeješ? Ha! Dobře, prosím, líbí se ti to, jo? Jo, čuráčí medvěde. Skrapněte tam, kurva! Ještě ty začínej. Ty tam skapni, vole! Pojď sem dolů a donuť mě k tomu! Pojď ty sem nahoru a donuť mě, abych se šel dolů! Já tam tobě dojdu a nakupu tě do díry! Tak to zkus, hejni to jsou prdelí a zkus nakopat tu mojí, ty! Drž hubu, ty bycho, kurva, ty ženská! Nauč se mluvit americky! Chceš tak to vyzvávat, tedy školik je? Zkus si vyjítej, chtěj spát! Rádi, kurva! Omlouvám se, kámo. Já tobě taky. Ta je horší než my. Jo, je to společný nepřítel. Sakra, nikdy tady u tebe nemám signál. Můžu na tvůj notebook? Jo, je tam. Fajn, díky. Co to kurva je? Co je? Co se stalo? Co se děje? Co je? Je to tu samý porno! Co sakra, koukáš na mý soukromý věci? Jaký soukromý věci? Všechno to bylo normálně otevřený. Máš tady s tím tisíce souborů. No, měl jsem v plánu to promazat. Pane bože, a jak to máš všechno utříděný? Lízání análu zprava, lízání análu zleva. No co, občas má člověk chuť to prostřídat. Ty seš chorej. A co je tohle? Holky s pérama? Bože můj, asi jsem vážně nemocnej, potřebuji pomoc. Holky péra nemají, Johnny, jsou to kluci s kozama. Já vím, jsem rád, že jsi mi na to přišel, přál jsem si, aby na to někdo přišel. Dobře mě poslouchej, musíš se probrat, jasný? Musíš se vrátit do reality a najít si nějakou holku, protože tohle je šílenství. Dobře, hlavně už se na ty sračky nedívej, prosím. Myslím to vážně, další holku, kterou potkáš, už plavat nenecháš. Dobře, souhlasím, jo. Fajn. Tak to zničíme. Jak zničíme? Stačí to vymazat? Ne, ne, to se dá vždycky obnovit. Musíme ten noťas rozbít kladivem. Už jsi spokojený? Ne, ty obvody by šly pořád ještě opravit. Musíme to pohřbít na dno přístavu. Skutečný hajzl jeden. Jo, je to od něj sobecký. Jo, a já ho v tom jeho sračkovým filmu tak obdivoval. Blbej zmrt! Sakra! Chtěli jsme tě pozvat do restaurace, ale žijeme teď jen s Temi na příjmu, protože mě nikdo nezaměstná. Je to asi těžký, co? Jo, musel jsem dělat věci, na které nejsem hrdej. Kuřba, pojďte na kuřbu, pojďte si dát žavou kuřbu, vymlasknu vás bez zubů jen za $3, pojďte, jen 3 babky za kuřbu. Tyjo, znova zastupovala jsem teda Klabrlinga ve sporu Ted versus Massachusetts. Hej! Dobrý den, pane Mígne, moc krát děkuju, že jste mi to vzal. Sledoval jste ten případ, tak to je skvělý. Právě kvůli tomu volám. Jo, víte, napadlo mě, jestli byste náhodou neměl zájem nám pomoct ten rozsudek zvrátit. No, víte, šlo by to asi jen formou pro bono, protože bohužel nemáme moc peněz, ale můj klient vás zaručeně ohromí. Víte co, mrknu se do té stodoly, jestli tam není nějaká plechovka, ze který by šlo udělat normální bongo. Jo, zkus udělat nekokotí bongo. Jo, to zní jako jméno zimbabského prezidenta. Ano, ne? Nekokotí bongo. Co, nic? Ne? Tak já jdu. No, plechovku jsem nenašel, ale jinak jsou v té stodole fakt úžasné věci. Našel jsem tam kovbojský klobouk, pušku a kytaru. Opatrně s tou puškou, jo? Buď v klidu, není nabitý. Kurva, urvalo mi to no. Hele, musím se zeptat. Skončili jste včera jen ulíbání, nebo došlo i na prstíky?
děláš? Hashtag Ted Hulí Péro. Ty to prdele, o co ti sakra jde? To je pomsta za tu laboratoř. Cože, to byla jen sranda. A sklapni a dohul si to péro. Ty to hajzlu. No to s nás teda uved skvěle. Byl jsi můj hromský kámoš. Můj hromský kámoš až do konce. A dal si svůj život, abys mě zachránil. Jenže já netuším, jak tady teď sám bez tebe mám žít. Bohem, Johnny. Dostal jsem tě, mamrde! Mamrde, zombie! Stal se tě, zombie! Totálně jsem tě dostal, vole! Do hajzlu, kurva! Měl jsi vidět ten svůj vytřeštěnej ksicht! Ty prohledá děvko! To se kurevsky povedlo! Počkej, počkej, ty odplata za to, jak jsem na tebe jak posmíl. Jak jsi na mě hrál, že jsi retard! Ha, super, to se ti povedlo! Pojď si plácnout, to je paráda! Co to má, kurva, celý znamenat? Co to má znamenat? To, že tenhle chlap právě získal první cenu v krutých fórech! Jseš fakt nejlepší, kurva, fix! Hele, jak jsi to udělal s tím doktorem? Oživil mě a byl jsem v pohodě, tak jsem ho překecal, aby to se mnou sehrál. Doktore, vyšlo to suprově, díky. Není zač, jsem pro každou prdel. Ty kokote jeden, tohle podle tebe bylo vtipný?